Takže čau lidi, já jsem Manny. Já jsem Jenny. A tohle je náš první díl ze série T-Server. A právě se to jmenuje Osadnice Stéčka. A vlastně IP bude zase v popisku. Jo, a sice už jeden díl byl, ale to jako jsem tam nebyla, takže tady to je právoplatně první díl. Jo, no to bylo jenom vysvětlení pluginu a frakce. Ale a ještě vysvětlení, jak to máme tady. Jak to máme tady, kde jsme dříve bydleli. Tady jsme to ještě nedoničili, víte co, vesnice, něco jsme moc leniví. A tady jsme měli takový strašně crazy tunel z vln, ale ten jsme už rozkradli, protože vlny jsou důležitý. A já si musím zase A takže teď se stěhujeme vlastně. Tady máme Iron kolem farmu, tady byla Gold farma, ale ta už je zničena, protože to si budeme stavět novou, že? Tady jsou schody k ní byly, ale ta už není. Ten obsidian už jsme zničili. Tady byl sklad, tady byly schody nahoru. Do druhé Iron farmy. Tam byla ještě jedna, tu už jsme taky zničili. Tady právě byl starý, tady máme ještě jednu čestku, ale tady byl starý sklad. A vlastně což můžete si pamatovat. V úvozovkách barák to taky měl. Jo no. Ale teď už máme nový. Jo. Musíte chvilku počkat. 5 sekund. A je to tady. Zatím to jsou jenom postele, no. Teda postele. Zatím to jsou jenom druhý sklad. Ale co, máme ty slapičky. A mogę już tam zasewajcie. Byste neřekli, jak ty slabičky dělají poradit. Ale už to dneska máme dost, máme tu beacon třendanej, hlavy a udělali jsme pěšinu, tady takhle. Jo, a teď budeme ještě od konce té pěšiny zase spojovat zpátky sem. Jo. Asi spíš. Asi jo, ale tady to takhle vede k Iron Golem farmě, která má zatím jenom jedno patro, ale bude tam i druhý nad tím. Ale jako funguje. Vidíte, teďkom funguje, teď se spáte. Je to takový vlastně na mechaniku hopry, láva, stačí tu stát, automatický zabíjení. Víte co? Danej. A tady je vlastně most, to nám když tak napište do komentářů, jestli se vám líbí. Celkem dost jsme na něm makali, protože aby nebyl úplně jakoby rovnej a aby byla tam ta no prostě, že byl problém. No, by byl křivej. Jo. Takhle jinak se po něm chodí. A tady bude volný pád. Ke spawnerům já vám ukážu. Máme tu dva hezky u sebe. Tady je jeden na pavouky, ale on se dá, ne. On mohl na skeletony, on to zase někdo předělal. Ale byl na pavouky. A tady hnedka právě druhý. Tady ne. Tady je skině. A tady je hnedka druhý. A ten je na zombíky. Ne, on byl na zombíky taky. Jo, asi jo. Se dostanu nahoru a Ježišimaria. Tam nechám ten blok, kdyby jsem zase nějak vypadla. Někdy. No, takže jako moc tady toho zatím není, protože jsme nějak... Ale jako samozřejmě budeme hrát za kamerou. Protože kdybyste viděli, jak budeme stavět celý město, tak to má asi 100 dílů, tady zase. To víc. A jinak ta cesta povede někde tady, takhle prostě tady. Takže tady bude náměstí a různě budou pak rozcestí třeba ke kováři a tak. A tam vzadu jsme měli vesnici, jakože od našeho... Jo, ale to není naše. No. Tak tam prostě na to. Jo, takhle. Jo. A tady to je když tak námět na náš sklad. Nejsem si úplně jistý, jestli to uděláme takhle.
A tak nám, když tak můžete nám poslat nějaký obrázky svoje, jak bychom to měli udělat. A to je vlastně asi všechno z tohohle videa. Tohle bylo jenom taky ukázkový. My máme farmu, to je ten nejvzácnější tady. Tohle bylo všechno z tohohle videa, my se s vámi rozloučíme. A tak asi čau. Čau, mějte se pěkně.